Filmová cesta nejslavnějšího upíra trvá už přes 100 let. I am Dracula. Letošní filmové zpracování mě přimělo se trochu podívat na to, co vlastně stojí za tím, že Drákula není Drákula, ale Nosferatu. The vampire. Nosferatu. Na vině je společnost Prana. Ta v roce 1922 natočila Nosferatu, aniž by měla práva ke knižní předloze Drákuly Brama Stokera. Režisér Moore neuvěřil, že když pozmění jména, projde mu to. Neprošlo. Tvůrci filmu prohráli soudní spor s Florence Stoker, vdovou po autorovi. Na Češím bylo nařízeno zničit všechny kopie filmu. Bylo ale už pozdě. Film byl rozkopírován a rozeslán do světa a snad i díky tomuto komplikovanému zrodu se stal rychle kultem. I never drink. Why? Florence Stoker vzala na milost až společnost Universal a jejich $40,000. A díky tomu vznikl v roce 1931 další legendární film světa hororu. Tentokrát už se jménem Drákula. I hope you will like